prdele, proč jsme si radši neobjednali pizzu? Však ten bagoun vařit neumí. Je neděle. Dneska nerozvážej. Ale havaj s ananasem bych si dal. Cože? Cože by si dal na pizzu? A na nas. Přijedou na tebe italský odbory, ty prasáku. Sklapně, nikdo je nikdy neviděl, je to jenom mýtus. Ananas na pizze je prostě skvělej. Frodo ho má taky rád. Že jo, pane Frodo? Mě do toho netahejte! Takže ananas, ty zvrhlíku. Italové! Svažte je, kacíře. Viva la Italia!